Ahoj děti, na straně 20 nadepsané B9 je ještě druhé cvičení, to vypadá, že je trošku delší, tak doufám, že budete mít trpělivost ho se mnou celé udělat. Tak začneme čtením zadání. Prosím, přečtěte. Tak, přečti a vyřeš úlohy. Potřebné údaje vyhledej na obrázku. Tak to je myšleno asi tohle. Tady je pravítko a jsou tady tři různě dlouhé barevné čáry. Tak jdeme do úlohy A. Okolik centimetrů je zelená čára delší než modrá čára? Aha, to je vlastně celá úloha, je jedna otázka. Takže já bych si měl nejdříve zjistit, jak je dlouhá zelená čára. Je to v centimetrech. Je to tady od nuly až sem. A tady je jedenáctka. 11 cm je dlouhá ta zelená čára a mám to porovnávat s modrou čárou. Takže modrá zase začíná u nuly. A je až k devíce, takže měří 9 cm. A cože to mám počítat? Okolik centimetrů je zelená čára delší než modrá? Jo, to vidím, že je delší. Začínají u nuly obě dvě, ale ta je delší a okolik? Jo? Tak to je vlastně tady ten rozdíl mezi, mezi nimi. Takže od té delší, když... Uberu tu kratší, tak mě zůstane, o kolik je ta zelená delší. Tak, ta delší je zelená. 11 cm, druhá, já to napíšu i s jednotkami. 11 cm minus ta kratší měří 9 cm. 11 minus 9 rovná se kolik? Ano, 2, ale musím, jedu všude jednotky i ve výsledku 2 cm. Tak, o kolik centimetrů je zelená čára delší než modrá čára? Zelená čára je delší o, a vypočítali jsme 2 cm. Využiju tady nápovědy. Na začátku věty u odpovědí velké písmeno, tak z, snad se mi povede z, no, z, le. Na, tam mě to trošku vylítlo, zelena, tam je čárka, zelena, čára. Čára, říkám čára, ale mám tam cara. Čára je, snad se mi to tam všechno vejde, musím šetřit místem, je delší, delší, del ší, ší, o, a co jsem to vypočítal? 2 cm. 2 cm. Tak, jednotku. Fajn, tak. Řešení. 11 cm, 9 cm, tak. Druhá možnost byla, že jsem ty centimetry tady nemusel vůbec psát, jo? Ale to buď jsou všude, nebo nikde. No a odpověď, zelená čára je delší o 2 cm. Jo, to mám stejně. Výborně, takže to byla úloha A. Teď ji můžete udělat samostatně. No a až ji uděláte, tak se podíváme na úlohu B. No a tu byste mohli udělat samostatně taky. Takže přerušte video, dodělejte si Ačko a teďka Bčko zkuste sami. Jo? Tak fajn, takže jak jste postupovali? Nejdřív jste si přečetli opět zadání úlohy B. O kolik centimetrů je červená čára kratší než zelená čára? Aha, takže teďka červenou čáru budeme porovnávat s tou zelenou čárou. Mm, a ona je opravdu kratší. Kratší je o tuhle tu část. Kolik to je? Tak zelená to už jsme měli 11 cm a červená, jo, 3 cm. 3 cm výpočet. No, zase musím od té delší čáry tu kratší odečíst, abych věděl, o kolik se liší. Takže 11 a já tam ty centimetry psát budu místa, tady mám dost. 11 cm minus 3 cm rovná se 8 cm, tak a s psaním odpovědi vás držovat nebudu. Zrovna se podíváme na to, vy tam máte krásně napsáno, protože tady byla nápověda. Červená čára je kratší o 8 cm. Fajn, tak to máme B, -čko. no a C. -čko. Dobře, zase zkuste přerušit video a to C zkuste udělat samostatně. Za chvíli se sejdeme zase ke kontrole. Tak máme, tak zadáníčko zadání. Kolik centimetrů měří modrá a červená čára? Jo, dohromady. Tak pozor, modrá a červená. Dohromady to je jako kdybychom za tu modrou čáru ještě přenesli takhle tu Červenou čáru. No, a kolik to je, to se za chvíli dozvíme. Tak, modrá čára měří, tady vidím, 9 cm. Červená měří 3 cm. Takže 1, 2, 3 cm jsem k tomu přidal dohromady. Takže výpočet máte 9 cm. Centimetrů plus 3 cm rovná se 12 cm. A je to tak. Dohromady znamená dát ty čáry za sebe. Tak a teďka už. Odpověď si ukážeme. 9, 3, zase je to tady bez centimetrů. Vy, vy když to máte z centimetry nevadí. Ale i, do, i tohle je dobře. Dohromady měří 12 cm, tu no, myslíme obě dvě čáry. Tak fajn. Tři slovní úlohy. Vydrželi jste to až do teďka? No tak to vám gradu, gratuluju.